takhle a děkuji za uvedení a možná ty problémy s technikou nahráli na hezký začátek, protože tohle, když se stane, co jsme se dozvěděli od učitelů v našem výzkumu, tak to je můr, jedna z hrůz, co se jim stane, když se připraví výuku pomocí technologie a teď přijdou a teď nejde. Teď co s tím. Tak naštěstí tady se stala jenom drobná věc, takže já doufám, že mi uslyšíte a že já vydržím hodinu mluvit, snad ano. Jak už bylo řečeno, já jsem z Ústavu pedagogických věd ze zdejší fakulty a dnes bych vás rád seznámil tady s tématem, které víte před sobou učitele a technologie mezi tradičním a moderním pojetím. O čem bude dnes řeč, o čem vám budu povídat? Nastíním vám jakýsi obecný teoretický rámec mých úvah o ICT vzdělávání. Pak se podíváme na téma, jak zkoumat začleňování ICT do vzdělávání, protože jsem si říkal, že vám trošku pootevřu tu naši výzkumnou kuchyni, jak jsme dělali ten výzkum, s čím jsme se setkali, co byly problémy a co byly naopak výhody a proč jsou ty výsledky, o kterých budu mluvit, takové, jaké jsou. Používám taky nějaký software, který možná znáte, možná neznáte, na analýzu kvalitativních dat. Pak se samozřejmě podíváme na některé výsledky některých našich výzkumů, které dokumentují některé procesy a pak nějaké závěrečné úvahy k tomu, k čemu jsme došli. Já jsem se díval na historii tady tohoto kurzu, tak jsem se díval na web, že v květnu tady přede mnou mluvil Janek Wagner o škole 2.0, já nevím, jestli jste tady na to byli. My se občas potkáváme na konferencích a je to vždycky takové zajímavé, ještě je tam někdy kolega Brtička, jehož jméno možná znáte. A je to vždycky setkání takové, že oni jsou ti vizionáři, kdy říkají, jak by to mělo být a kam ty technologie spějí. A já vždycky potom jdu obyčejně po nich a říkám tak, já vám ukážu, jak to chodí v těch školách, jak je to reálně očima výzkumu a můžeme si říct, jestli ty vize, které kolegové předkládají, jsou reálné nebo nejsou, nebo co udělat, nebo kterým směrem se dát, abychom těm vizím nějak dospěli. Takže něco k tomu obecnému rámci. Pokud chceme uvažovat o začleňování ICT do vzdělávání a do práce učitelů třeba konkrétně, o čemž dnes bude asi nejvíc řeč, tak nelze ten téma nebo ten problém vidět jenom izolovaně, že tady máme nějaké učitele, nějaké technologie a teď oni si spolu nějak budou vycházet učitelé nějak implementuje do svého, do své práce, tak stejně můžeme uvažovat i v jiných profesích. Já samozřejmě to budu směřovat na učitele, protože to je ten mým zájmem, o tom já vím nejvíc, ale vy si můžete potom promýšlet ty věci i třeba do vašich oborů, případně do vzdělávání i nejenom učitelů, nejenom žáků na prvním stupni nebo na druhém stupni základní školy, protože některé věci mohou být inspirativní pro promýšlení i v širších kontextech. Jsou tady tři takové perspektivy pohledu, které můžeme rozeznat, a to je ta makroperspektiva, mezoperspektiva a mikroperspektiva. V tom nejširším, nebo ta nejobecnější perspektiva, to znamená, že bychom měli přemýšlet o tom, co třeba říká o té oblasti, o tom tématu ICT ve vzdělávání, oblast školské politiky. Jaké jsou plány, jaké jsou strategické dokumenty. Je jedna věc. Druhá věc je, která možná není až tak uvědomovaná, že tady je nějaká společnost, lidé, kteří s tím vzděláváním přichází do kontaktu, sledují je, ať odborně, systematicky nebo třeba nesystematicky, a své názory publikují. A já jsem tam dal jednu poznámku, například média, která mají poměrně velkou moc vytvářet nějaký obraz o tom, jak by ty informační technologie měly být třeba implementovány do práce učitelů, jak by se měly využívat. A veřejnost, která s těmito informacemi přichází do styku, pak tady tyto názory přebírá a vytváří svým očekávání tlak na učitele. A najednou se může stát, že ta očekávání jsou třeba nereálná.
že není znám ten reál. Já vám na závěr ukážu jeden z pohledů, který právě tady na tohle upozorňuje, že tam můžou být rozdíly mezi světem vzdělávání a třeba světem firemní, nebo vzdělávání dospělí. Mezoperspektiva, další věc, která je zajímavá z pohledu našeho tématu, a to je školské a mimoškolské prostředí, kde pokud se díváme na školu a učitele, tak je to samozřejmě ta škola a nějaké její vnitřní prostředí, která taky má nějakou svoji historii. Jsou tam nějací lidé, kteří žijí v té škole, pracují tam, ať jsou to učitelé nebo ti studenti nebo žáci. Tím vytváří nějaké to prostředí, vytváří taky jakési podmínky pro to, aby třeba ty technologie byly využívány efektivně ve výuce, ale nejenom ve výuce, samozřejmě rodiče. U nás moc neexistují výzkumy tohoto typu, kdyby se přesně zacílil na to, co třeba rodiče očekávají od výuky a jaké třeba metody vyvíjí na to, třeba i tlakové, aby škola nějakým způsobem inovovala svoje prostředky nebo zakoupila technologie. O tom nebyla moc právě, spíš to se pojíme ve zkušenosti a každý si tak nějak myslíme, jak by to mělo vypadat z pohledu rodiče. Ale moc možná není komunikace mezi tou školou a těmi rodiči. Zajímavá je situace zřizovatelů škol, a potom vám řeknu jeden příklad, konkrétně z našeho jednoho výzkumu, který se vám možná bude zdát fantastický, nám se zdál taky, ale ten vztah mezi školou a zřizovatelem byl takový. A mikroperspektiva, o které se budeme bavit dnes asi nejvíc, to už je takové to konkrétní zacílení, pohled na to, jak se využívají technologie ve škole, jak využívají učitelé, žáci nebo studenti, jak probíhá to vyučování učení s těmi technologiemi, nebo bez a proč s nimi. Tak, tady jenom pro takový přehled, co ta makroperspektiva může znamenat. Myslím si, že pro vás, pro studenty informační vědy knihovnictví, jsou třeba tyto dokumenty zajímavé, byť Europe Plus jsou dokumenty staršího data, ale nejaktuálnější je ten dokument I2010, který nezasahuje samozřejmě, jenom není orientován jenom na školství, na vzdělávání, ale je to vůbec jakási vize nebo plán začlenění informačních technologií do společnosti. Tady bych vás jenom upozornil, kdybyste se na to dívali a vzali si ty dokumenty, protože toto jsem vybral jenom poslední zhruba 10 let, jsou i z 90. let, jak se mění priority v těch dokumentech od technického vybavení škol, vzdělávacích institucí k využívání těch jejich aplikací, k pozornosti na to, jestli ty technologie náhodou nevytváří u určité skupiny lidí nějaké výhody a ti, kteří tím nemají přístup, nějakou nevýhodu, že nějaký digital divide nebo digital gap. Takže je dobré se na to podívat i třeba z historického pohledu. Já jsem zapomněl říct, že já jsem studoval i historii, takže já vám některým věcem budu mluvit jako historik. Byť v těch technologiích ta historie je zdánlivě krátká, ale o to je poučná. A je možná se dobré podívat někdy třeba 10-15 let zpátky, kde jsou ty kořeny některých těch jevů. Ty vize nebo ty plány těch dokumentů se odráží v různých rozvojových programech. Předpokládám, že jste třeba slyšeli o státní informační politice ve vzdělávání, která skončila zhruba někdy v roce 2006, od roku 2001 probíhala, měla nějaké plány, nějaké programy od vybavení škol až po školení učitelů a zase. A teď bychom se mohli bavit, ale to bychom tady byli do rána, které třeba prvky z toho projektu prezentovala média, když se podíváte do toho období 2000, zhruba 2007, tak možná zjistíte, že se nevěnovalo možná až tak těm pedagogickým nebo těm technologickým otázkám, ale řešili se hlavně ty ekonomické, finanční a ty různé negativní jevy, které s tím byly spojeny. V současné době, pokud byste se o to zajímali, tak je jeden plán, který je aktuální pro školy, jmenuje se Škola pro 21. století, je to přístupné všechno tady, tyto dokumenty na webu, tak se můžete podívat třeba, jaký ten posun v těch prioritách, v tom, kam školy míří, jsou v současnosti. Mimochodem, autoři té školy pro 21. století, to je tým lidí, který tvoří lidé třeba z výzkumného ústavu pedagogického, ale také ředitele škol, takže tam je propojení už s tou školskou praxí, což je podle mého názoru velmi zajímavé.
mezoperspektiva, je to prostřed. Tady bych vám chtěl ukázat jeden, upozornit na jednu věc a ukázat jedno téma, které v českém školství není příliš známé, zkoumané. Ono to přišlo, ten koncept kultury školy přišel spíš z managementu obecného, kde se řešilo, jak zvýšit třeba efektivitu organizaci, když už jiné zdroje jsou vyčerpány, kde najít ještě cesty, jak zlepšit fungování organizace. A tím konceptem je kultura školy. My jsme se na našem pracovišti tím věnovali tomu tématu v obecné rovině v roce 2001 v jednom projektu do roku 2003. A je to velmi zajímavý koncept pro pochopení, čím vlastně škola nebo nějaká instituce žije a na co můžete narazit, když se budete snažit implementovat nějakou novinku do nějaké organizace. Já jsem tady vybral jednu takovou velmi obecnou charakteristiku, co to ta kultura školy je, když se na to podíváte. A hned druhé slovo nebo třetí, relativně stálý faktor života školy. Teď to obsahuje hodnoty, normy, které jsou tam vyznávány v té škole nebo v organizaci. A projevuje se chování lidí v té škole nebo v té organizaci, ale i navenek té školy nebo té organizace. To znamená ten relativně stálý. To je právě možná ten jeden z těch problémů, proč třeba někteří říkají, ta implementace informační technologií se nepovedla, nebo je to strašně pomalé a něco dalšího. Když se nebude v potaz jeden fakt, že ta škola, jak jsem říkal, má nějakou historii, ta kultura, ty zvyky, normy, se nějakým způsobem vytváří v průběhu času. A teď do toho přichází nějaký nový prvek. A ta kultura se nezmění. Chování, jejich zvyky, jejich navíklé způsoby chování nezměníte tím, že řeknete, tak, teď budete používat počítače. To má extrémní setrvačnost a je potřeba pracovat postupně na tom, aby ta inovace se začlenila do toho školského prostředí. A jak uvidíte ještě na slajdu dalším, tak podcenění tady tohoto jevu nebo tohoto problému vedlo k tomu, že mnohé ty inovace, nejenom ICT, myslím, že začlenila ICT do života školy, nebyly úspěšné. Protože se to tam naroubovalo se něco, co ta organizace, co ta škola nesnesla, nebo se na to šlo špatně. Já vám potom řeknu jeden příklad, který to dokumentuje. Tady to je právě, pokud jsou ty inovace v rozporu s tou kulturou, s těmi zvyky, tak je to opravdu těžké nějakou inovaci prosadit. To je zásadní, asi taková výzva i do budoucna je jakási synergie, konvergence mezi těmi rovinami. A samozřejmě i na úrovni těch rovin. Teď jsem říkal vlastně jednu synergii, která je mezi tím prostředím a těmi technologiemi nebo těmi rodiči a tou školou. Ale taky musí být nějaká synergie mezi těmi aktéry a tím prostředím, protože pokud ti lidé to odmítnou, tak tomu mají nějaké důvody, my musíme zjišťovat proč. A pak to nemůžeme samozřejmě implementovat jak komplexně do té školy. Tak obráceně ta škola vytváří nějaké prostředí pro to, aby ti lidé se mohli třeba s těmi technologiemi naučit. Předešlu, naučit ovládat technologie. Není to stejné, co naučit s nimi učit. To je velmi důležité, ještě jednou se k tomu vrátím někdy v závěru. Tady o té konvergenci a o tom uvažování z hlediska té mezoperspektivy se můžete učíst tady v té knize, která vyšla v roce 2006, kdy jsem zkoumal pohled těch lidí, kteří mají největší vliv na to, jak se utváří kultura školy, a to jsou ředitelé. Takže tam si můžete přečíst i nějakou si mediální analýzu z let asi 2000-2005, jak reflektovalo to začlenování ICT ve vzdělávání, čili tomu se tady dneska věnovat nebudu. Ale řeknu vám ty dva příklady té kultury školy. Když jsme zkoumali kulturu školy v roce 2001-2002, jsme byli na jedné škole, dělali jsme připravovanou studii. To znamená, že jsme v té škole byli poměrně dost často, po nějaké době už žáci, učitelé, ředitel, možná zdravili jako běžné učitelé, už jsme byli vlastně součástí té školy. No a my jsme se tak pohybovali, pozorovali jsme tu školu, jak to chodí, a pak jsme dělali s jednotlivými učiteli hloubkové rozhovory. A když jsme viděli zprvu tu školu, tak
se nám bylo velmi zajímavé. Ředitel byl takový angažovaný, tlačil pozitivním slova smyslu, když učitele k tomu, aby se dál vzdělávali v různých aktivitách, nejenom ICT vzdělávání. Bylo to zajímavé. A já jsem o tom rozhovoril s tím včera, najednou tam začaly vyskakovat v těch rozhovorech takové věci, jakože no on ten bývalý pan ředitel a dřív jsme to a tehdy to bylo a vždycky to bylo spojeno s nějakým, jak to bylo dřív. My jsme si začali skládat ten obrázek z těch rozhovorů a ukázalo se, že ten ředitel je tam 3 roky a on sám potom říkal, já nemůžu některé věci prosadit, protože oni se mi ti učitelé zablokují. Tak nějak to používal ten termín. A my jsme se tak na to dívali a pak nám se ukázalo, jak je silný ten faktor té kultury školy a toho, jak se to chválí, jak to má tu setrvačnost. Protože předchozí pan ředitel, který tam byl asi 18 let, tak ten byl zvyklý přijít na první stupeň za tím učitelem. Tak jak se máte, jak to půjde, co jste dělali, co budete dělat, jo, super, tak a zase šel dál. Tento přišel a řekl, nezajímal se o to, co se dělo předtím, a řekl, tak, tady máte ve zborovně šuplíky, jinak to budete mít mailu, a dál se o to nezajímá, a musíte se to přečíst, máte teda ty pravdy. A jenom úplně střih, po 2 nebo po 3 letech učitelé nebyli snahu zkousnout, protože on to převrátil a on nereflektoval to, co oni naznačují, že asi nefunguje. No a on říkal, v době toho výzkumu říkal, no, já nevím, jestli ještě tak rok na tom dávám, jinak já musím odejít, protože já prostě neposedím ty své věci, tam si tu školu táhnu. Měl tam spojence, skupinu lidí, kteří táhli za jeden pro vás a i ti říkali, no, pan ředitel, jak to dejí, ale to je jeden rok máme tu iniciativu, tuto vzdělávání učitelů, ale děláme zase něco jiného. Takže oni nám říkali těmi slovy, no on je sice fajn, ale on nemá jasno do budoucna. Jeden rok ho baví to, jeden rok ho baví to, další rok ho baví to. I ti, co sdíleli to, co on chce, tak říkali, pozor, tady bude nějaký, my nám to neřekli takhle, to jsme vyrukovali s analýzou z těch rozhovorů. No, ale tak to dopadlo. Po 3 letech jsme tu zprávu samozřejmě tomu řediteli té škole poskytli, čekali jsme, co bude. Žádná odezva, když jsem tam teď volal asi po 3 letech, jak už to byla jiný možný. Takže to je kultura školy jednou a jednou ICT, kde připravila studenta z té školy, jenom taková obutnávka. A to bylo úplně obráceně. Tam zase byl ředitel, který byl vizionář a uměl prosadit zvlášť ICT. Oni měli teda ještě asi 2 další prioritní prvky, ale teď budu mluvit o tom ICT. A ta škola zdáně by vypadala ideálně. Když jsem mluvil s těmi učiteli a to ředitel to měl jasně nalévat, oni splňovali ty body, měli vzdělávání, všechno fungovalo, měli dobře vybavenou školu. A najednou ale ti učitelé jsem začal pozorovat, že tam v těch analýzách těch rozhovorů bylo, když jsem se ptal, co budete dělat, co třeba myslíte, že by se měl zlepšit do budoucna? A takhle se to opakovalo v různých proměnách několikrát. A výsledkem toho bylo, že se ukazovalo, že ten ředitel je natolik silný lídr, že tam hrozilo nebezpečí, že on když by onemocnil, odešel, najednou oni nebudou vidět, kam se vrhnou, protože on měl tak silnou pozici a tak tu školu táhl za sebou, že oni byli zvyklí, že přijali, oni pomohli, oni mu řekli svou radu nebo svou zkušenost, ale ten ředitel to táhl. Když se potom ukázalo za 2 roky, že on šel do regionální politiky, že říká, to až před volbama, a dopadlo to tak, že on řekl, já si přece tu školu budu hlídat z té jiné pozice, když už to bude zprostředkovaně, protože co oni by ty ovečky moje dělali. Takže to je o tom prostředí té školy, jak může ovlivnit ty procesy, které my chceme třeba zkoumat nebo které chceme rozvíjet. My se teďka podíváme na tu mikroperspektivu. Když jsem právě dělal tady tento výzkum, tak samozřejmě napadlo, jak teda pracují ti učitelé s těmi technologiemi. A začal jsem se dívat na to, udělal jsem se do zdrojů, do knih, co vlastně víme o tom, jak reálně pracují učitelé hodně s nějakou technologií.
jak o tom přemýšlí. A byl tady jeden paradox, že o tom se mluví, píše, možná to sledujete, o této problematice pořád v médiích, to je spousta článků. Ale když chcete nějaký výzkum, opravdu seriózní data o tom, jak to vypadá v té realitě, tak už toho je daleko míň. Tak se člověk musí podívat, co se řeší třeba v zahraničí. Takže to byl jeden z taky z důvodů, proč jsme šli s kolegyní, tam ještě budu mluvit do tohoto výzkumu, protože mě zajímalo, jak to teda je v té realitě. Tady ještě taková druhá poznámka, dole, že to bylo podporováno grantovou agenturou České republiky. Je to taková poznámka, bez podpory finanční, ten výzkum, o kterém teďka budu mluvit, tak by nebyl možný, protože jsme cestovali po Jižní Moravě do škol, nebo do jedné školy, kde jsme byli poměrně často, a všechno stojí peníze. Nevím, jakou máte představu o tom, jak se financuje výzkum, ale tento výzkum, který vám trval 3 roky a bez nějaké podpory opravdu není možný udělat. Šlo to třeba zakoupit softwaru, možná víte, ale i cestovné a vydání knihy, všechno stojí peníze, takže jsou to někdy nemalé části. Tak to je potřeba říct tomu, že když se třeba pustíte do projektu bakalářského nebo magisterského, tak je potřeba přemýšlet trošku menší množství, protože my jsme měli prostředku poměrně relativně dost. Když jsme na to dva, vidíte, posuníte, jsme pracovali dostatečně intenzivně. Teď trošku k té metodologii. Já si myslím, že to neuškodí, když se dozvíte něco a možná budete dělat nějaké výzkumy, něco ze zkušenosti a možná trošku hrát, jak na některé věcem přistupovat. Tak samozřejmě jsme se odpíchli od předešlé knihy. Teoretické studium literatury k tomu pozitivnému k našemu výzkumu obecně je samozřejmě nutné, nicméně zahraniční literatura tady v tomhle byla primární, protože v české literatuře je toho opravdu velmi málo. Díky tomu projektu a díky těm penězům jsem měl možnost koupit celou řadu knih, které jsou v současné době k dispozici v knihovně tady na fakultě, a nejenom samozřejmě z toho projektu, ale i z jiných. Takže vy, pokud budete chtít, tak ty knihy mám třeba já ve výpůjce, ale jsou viditelné, že si můžete půjčit. A já budu jenom rád, protože některé knihy opravdu nejsou levé. A můžu říct, že nejdražší knihy, co jsem jí pořídil, stála asi 10 000. A na jedné konferenci jsem to ukazoval a Národní knihovna, paní z Národní knihovny, potom přišla k tomu, každý mě na té levě má. Já vám jenom jenom jako citací, protože to je exkluzivní práce a je velmi dobré, pokud jste chtěli zkoumat nebo se podívat na ICT ve vzdělávání, v primární a sekundární vzdělávání, tak knížku tady máte, je to fakt encyklopedie velmi zajímavé. Tak, naše šetření bylo kvalitativně kvantitativní, dvě fáze. Pojďme rovnou k ním. My jsme v té první fázi zvolili metodologii kvalitativní, když jsme se opravdu chtěli podívat, jak v tím čitelé pracují, a chtěli jsme mít několik druhů dat, abychom neměli jenom jeden typ, jenom třeba rozhovory, které nám ten čitel řekne, jak to vidělo, co vidět i tímto i ten reál. Několik poznámek, které tady vidíte, vstup do terénu, čili v našem případě do základních škol. Není, pokud to znáte třeba z nějakých příruček nebo metodologických publikací, tak tam jsou upozornění na to, že to není jednoduchá fáze, někdy bývá podceňovaná. Taková zkušenost i z další výzkumy, které následovaly tady po tomhle, tak je, že třeba velké město, jako je město Brno, pokud chcete jít do základní školy dělat něco takového, že tam opravdu s nimi budete trávit nějaký čas, chcete je natáčet, tak musíte s nimi velmi dobře vyjednávat. A dobře jim vysvětlit, co chcete dělat, mluvit s ředitelem, protože vemte si, že kolik je tady vysoký škol, a kolik lidí chce třeba na té základní školy, když je pedagogická fakulta, naše fakulta, kolik to je studentů. A říkali ti ředitelé nebo učitelé, říkali ti, co to je dotazní, co to je lidi, kteří nám budou na praxi něco zkoumat. My nemáme čas učit, my pořád nikoho máme. Takže to je vstup do terénu. Výběr respondentů, tady v tom našem výzkumu jsme chtěli co největší variabilitu, čili věk, starší, mladší ženy, muže, a další kritérium mimo jiné bylo
zdatné v počítačových technologiích. A potom i ty středně zdatné, když to tak ty počítače, ale internet, já nevím, co dalšího používají, ale moc se to nebere. A pak taky ty, co to vůbec nepoužívají, ty počítačové technologie. A teď byl problém, když my jsme přišli, nebo já jsem přišel do školy a říkal jsem, já dělám ten výzkum a dělám ICT. Teď vůbec nikdo s tím nepracuje v době makroperspektiva, kdy je ten tlak veřejnosti, no, bez ICT, když jsem přišel dělávání, nevím představit. Ti učitelé říkali, já tomu vůbec nerozumím, ode mě nic nechtějí. A my jsme říkali, ale, nebo já jsem říkal, já ale si chci zeptat, jak je učíte. A vůbec se, my musíme zaměřovat na ty ICT, mě zajímá vaše pojetí výuky, jak učíte. A třeba se dostaneme k tomu ICT a mě zajímá i proč třeba to neučit. To bylo oříšek, takže doporučení je strategicky se podívat v tom terénu a někdy s některými respondenty potenciálními vyjednávat velmi obezřetně. Kladení otázek. My jsme měli konstruktivní rozhovor, bez problémů to celkem proběhlo s učiteli, ale pak jsme přišli na jednu věc, která nám velmi pomohla, to byla první otázka, která tak jako rozmrazovala ty ledy, kdy otázka byla velmi jednoduchá. Prosím vás, popište nám typický den ve škole. A to fungovalo, protože začal popisovat, a mám začít do začátku? Jo. Tak si vaše kafe. A ty začal. A to si spočítáš? Aha. To jste si počítáš a proč? Co na něj dělat? Jo. A to jsme se odpíchli k tomu tématu a ani ten respondent mnohý nevěděl, že už se bavíme o tématech, které nás zajímají, a pak jsme šli přestávky a tak dále odpoledne. Dostali jsme se až večer, že někteří jsou, dělají si připravy večer a podobně. Hodina 10 pryč a já říkám, tak já vám děkuju, to je všechno, nechcete nic slyšet víc, říkám, že to stačí, už je to hodinu 10, už je hodinu. A to se třeba na jedné škole se to rozšířilo, že oni vás nebudou nějak zkoušet, oni si chtějí jenom povídat. A to je právě tamhle, to, co je tamhle napsáno na té prezentaci, podivní. My jsme totiž zvolili takovou strategii, možná trošku v kontrastu k jiným výzkumným týmům, kteří přijdou do školy v obleku, v kravatách, naběhnou řediteli, výzkumný výzkumný tým, vyhlásí to v rozhlase, že přišel výzkumný tým a bude tam teď týden pracovat na té škole a všichni, co bude, ty výzkumníci z té fakulty. My jsme tam přišli, nikdy jsem neměl sako, nikdy jsem neměl košili normálně, tričko, samozřejmě, když jsem šel panu řediteli, nebo samozřejmě se trošku jiná věc. Ale my jsme se tam pohybovali jako co nejvíc nenápadně a mělo to svoje výsledky, protože oni potom nás říkali, je, vy to zase natáčet, odskamete, no jsme ne, no tak nevěžte. Už nás brali jako součást toho dění, protože to se dostávám k tomu těm videostudiím výuky. To není, nevím, jestli s tím máte někdo zkušenosti, to není vůbec jednoduché přesvědčit učitele a není to na základních školách i tady na naší fakultě třeba ke spolupráci, když chceme natáčet něco na video. Protože přece vstupujete do nějakého prostoru té třídy, kde ten učitel má nějakou skupinu, znají se, chtějí dělat nějaké věci a vy tam najednou přijdete a chcete natáčet. To je velký kámen úrazu i teďka poslední výzkum, který se týká komunikace ve školní třídě, kde tam třeba jedna škola řekla ne, nepřejeme si to, nechceme na to spolupracovat. Všechno, ale ne videostudie. Přesto, že vždycky je pravidlo z hlediska etiky výzkumu pedagogického, upozorníte na všechny aspekty, všechno toho, že ty nahrávky byly jenom pro nás, protože jsme to nikam nedávali na web, jenom potřeba analýzám, co se děje v té třídě. Ne. V tom výzkumu tady v tomhle s tím byly taky problémy, protože jsme museli získat důvěru těch učitelů. Bylo to velmi zajímavé, na čem to záviselo, ale povedlo se. Ale my jsme měli tu strategii, že my jsme s nimi udělali ten rozhovor, čili jsme se trošku znali. Pak jsme se šli podívat do té třídy, takže nás znali i ty děcka. A pak jsme samozřejmě natáčeli jednu, dvě hodiny. To umístění kamer bylo tak, že když jsme se museli podívat do té třídy, jedna kamera byla žákovská, kterou jsme umístěvali vždycky někde
u tabule, aby jsme se snažili natočit všechny ty žáky. A pak byla jedna, byla učitelská, která byla vždycky vzadu a která sledovala a pořád měla polodetail na to učitele, abychom zachytili celou hodinu přesně to, co on dělá. A díky té žákovské kameře jsme mohli se podívat, když on dal nějaký příkaz nebo něco řekl, tím udělej něco, to tím udělej to. My jsme viděli, jak reaguje třeba ta třída na to, kdo se kde usmál, kdo co udělal, kdo co neudělal, kdo jak reagoval. Takže samotné natáčení bylo celkem potom bez problémů podivu. Až na to, že třeba se musíte podřídit rozvrhu těch učitelů. Když řeknou, já mám ve čtvrtek 2 hodiny, máte poslední a pak třeba ve středu něco. Musím představit, že my jsme jezdili 60 km mimo Brno a nemohli jsme říct, ne, my nemáme, prostě chceme, my tady jeden den 6 hodin a to natočit. Ne, tak jsme jezdili na tu 1 hodinu natáčení, to jsme se snažili domluvit ještě ten rozhovor třeba nějaký, protože samozřejmě to bere hodně času. Takže zpracování, my jsme to nějak nespracovali, jsme měli ten studový záznam, že jsme si nepotřebovali zas, ale pak jsme si to mohli díky tomu, že si to můžeme zastavit, zkoumali. Opravdu jsme viděli detailně, co se v té třídě děje a nikdy byste to nezachytili, tak kdybyste tam seděli v té třídě a dělali si třeba jenom poznámky terénní na papír. Takže ty videa jsou velmi zajímavé, je to dobrý postup, ale je to poměrně náročné na tu organizaci i na tu domluvu s těmi aktéry. Myslím si, že to bude velmi podobné i v jiných typech zájmů. Speciální software, vy asi tady tohle budete znát, ale nám to, nebo aspoň mě to pomáhá teda při těch analýzách, protože ty nahrávky, a teď přichází to nejhorší, co v tom vysvětluje, ty nahrávky rozhovoru. Jsme měli 14 rozhovorů hodinových. Jestli jste někdo dělal přepisy rozhovorů z diktafonu, tak asi víte, o čem mluví. Co to je? To je tak 12-15 stránek přepisu. A pak jsme přepisovali i ty nahrávky těch hodin. S tím nám teda pomohli studenti, protože to jsme ještě teďka přepisovali s nimi. To jsou hodiny a hodiny přepisu. A pak hodiny a hodiny analýz. A k tomu právě pomáhá, já jsem tady vybral jednu vrazku právě tady z toho výzkumu. Takhle vypadá zakódovaný rozhovor, kdy na té pravé straně od vás jsou kódy, takzvané otevřené kódování, kdy my jsme neměli nějaký systém, co jsme tam chtěli najít, my jsme naopak šli a dívali jsme se a teď jsme se tam zakódovali. Aha, příprava večer, jaké typy přípravy. A teď jsme si ty kódy pojmenovali, ale ten software vám nenahradí tu učební práci, to okódování. Ale pak nastane ta fáze, kdy začnete si dívat, které kódy k sobě se dají združit a vytváří vám nějakou kategorii. Ten software už vám ty citace poskládá, když budete teda ty kódy, až budete chtít, tak vám vyhodí i ty citace a najednou se vám ty rozhovory rozstříhají jak mozaika, najednou z toho mohou vyplývat nové, třeba i netušené souvislosti. Nakreslí vám i mentální mapy nebo nějaký diagram, pokud to budete chtít. Takže je to velký pomocník tady v té organizaci a v té práci, protože jinak se to dělá po papírech a to jste poměrně rozložený, kde se dá nejlépe ten návěstí svobody. Ty papíry už se vezmete 14 rozhovorů po takových 15 stranách a tady ty kvůli dohledal, kde to bylo. Tady je to počítači a je to fakt paráda s tím pracovat. Tak se objevilo jedno téma, o kterém budu mluvit, které jsme vůbec nečekali, že něco takového mohlo být. To byla první fáze. Druhá fáze, když jsme něco zjistili hloubkově, tak jsme se chtěli podívat, jak to vypadá teda, jaké jsou trendy, nebo co nám řekne větší skupina učitelů. My jsme pracovali s vzorkem učitelů Jihomoravského kraje. Neměli jsme vzorek populace českých učitelů základních škol, protože to by jsme museli mít daleko více financí, protože to už je opravdu náročný. Jenom tady k tomu chci říct, ten dotazník byl originální, protože se vytvořil z toho, co my jsme našli, o tom, co vám třeba budu povídat. Je tam důležitá věc, kterou vidíte pod slovo pilotáž a distribuce. Ta pilotáž, když jsme vytvořili ten dotazník a teď jsem šel na jednu školu, domluvil jsem se s několika učiteli, vzal jsem čaj, pitlíkový čaj, dali jsme si čaj, zase nějaké pečilo, aby
nám to přišlo. A teď učitelé vyplňovali ten dotazník. A teď říkají, tomhle nerozumím, to vás nenapadlo, to jsme. Ne, to tomu nerozumím. A teď jsme ukáže, jak ten dotazník vypadá aspoň trošku. Takhle jsme šli otázku po otázce. Jestli tomu ti učitelé rozumí, nebyli to ti, co budou potom v tom vzorku samozřejmě, ale byli to jiní učitelé. A tak jsme se dopracovali nějaké verzi, kdy oni řekli, jo, tak toto je srozumitelná verze, protože vy jako výzkumníci můžete někdy něco naformulovat opravdu tak, že ten terén tomu třeba nebude rozumět, nebo to vložíte nějakou svou myšlení. Tady bych vás chtěl upozornit, jenom co třeba říkali ti ředitelé, já jsem si vyslechl samozřejmě zajímavé věci, že jsem objížděl ty školy. Že někteří studenti to dělají tak, že v extrému, že pošlou řediteli mail s elektronickou verzí dotazníku a napíšou, pane řediteli, pane řediteli, prosím vás, vytiskněte to větu učitelům, pak tady to obálka, pošlete to na můj adresu. No tak tam, když jsem přišel do takové školy, kde mi takovou zkušenost, tak tam jsem ten start neměl zrovna usnaděný, ale postupně teda žádná škola neodmítla, ale říkali, jo, tak když se takhle domluvíte a řeknete jasně, co chcete, víte, co kdy to bude, jak to bude probíhat, přijdete a nemáme my s tím tolik stát práce jako ředitele, tak je to bez problémů. No, takže myslete na to, když byste dělali nějaký dotazník a třeba nezapomínejte, což u našich studentů někdy bývá, některé dotazníky, které vidím i z jiných oblastí, třeba ta hlavička, kdo jste, co jste, co děláte a ujištění, že to bude anonymní zpracování dat. No, což u těch videostudií je obzvlášť důležité říct. Někde vám řeknou ne, musí to rodiče, všichni musí schválit, že můžete natáčet. Některá škola nám řekla, je to v pohodě, protože my máme zavřenou to čtyři na focení na konci školního roku, takže to jsme nemuseli řešit, ale vždycky to bylo o tom svolení. A to je taky rodiče, který se těžko překonává. Tam byla ještě jedna věc, která ještě než přejdu těm výsledkům, je ta poznámka. Složení výzkumného týmu. Já vím, že to je asi těžká věc teď pro vás třeba, jak si mohli být kolegy, jsme to taky nečekali, ale bylo výborné, se ukázalo, že jsme byli, že kolegyně se zaměřuje na jinou oblast, na komunikaci ve školní tři, pedagogickou komunikaci, já spíš na technologie a didaktické využití technologií. A ona tam díky svému poli výzkumnému a zkušenostem a to co zná z jiných výzkumů, do toho zkoumání vložila jiný pohled, který mě třeba byl úplně cizí a otevřilo to úplně brány, které bychom nečekali. To vám ještě řeknu. Takže bylo to zajímavé i z toho důvodu nakonec se ukázalo, že jsme přišli, když jsme dělali rozhovor společně někdy, takže jsme byli muž, žena, žena učitelka, muž učitel. Bylo to někdy velmi zajímavé tady z toho pohledu metodologického i tomu přístupu těm respondentům. Tak, k těm výsledkům. Teď se podíváme opravdu do kuchyně učitelů. My jsme to nazvali naši čtyři hrdinové, které jsme tam identifikovali a už se dostáváme k té práci, k té realitě v naší škole. Chci upozornit, že tohle není možné zobecnit na populaci českých učitelů základních škol. Toto je ponor hloubkový do práce několika učitelů a ten dotazník to měl trošku naznačit, jaké jsou tendence u jihomoravských učitelů. A pokud někdo bude chtít a bude mít tu sílu, v naší knize ten dotazník kompletně je, takže ho můžete potom aplikovat třeba na jiném kraji nebo na celou populaci českých učitelů, což je práce zase obrovská. Tak, kdo je to ten vedoucí učitel? Jména jsou změněna. Samozřejmě nezáhnout, kde změnit jména, taky se nedozvíte o tom, ve kterých školách jsme byli, my jsme jenom popsali, ale neuvádíme jména, což je další požadavek hlediska etiky pedagogického výzkumu. Tady ta učitelka byla velmi zajímavá tím, že ona používala technologie k tomu, aby posílila svoji expertní roli, svoji učitelskou roli, jako člověka, který předává vědomosti. Ona si hledala na internetu, doplňovala si věci, ale především proto, aby si udržela svou autoritu jako experta v daném oboru. Jeden přístup.
kreativní Daniela, ta přistupovala k tomu jinak. Pro ní bylo velmi důležité pomocí technologií něco tvořit. Takže ona třeba dala s těmi žáky, že stáhli nějakou mapu nebo něco vyfotili, pak z toho udělali nějakým grafickým editoru, třeba slepou mapu, a pak si to různě vyvarovali a udělali si reálnou mapu. Nebo používala technologii k tomu, že učila etickou výchovu, kdy to učila různých předmětů, kdy natáčela na kameru nějaké situace krizové, třeba jak to, a děti to měly nějakým způsobem vyřešit. A ona jim to potom pouštěla a říkala, jak jste to řešili, jak jste to neřešili, co jste kde neudělali. Jednak zjistila, jsme viděli, bylo zajímavé, že děti, to byl druhý stupeň, sedmá třída, vyrazili, že jsou fascinováni tím obrazem a pomohlo to v té výuce velmi dobře k tomu, že ona jim mohla ukázat přesně body, kde třeba udělali chybu nebo co naopak vyřešili velmi dobře. A je tady důležité to, že je na stejné vlně. Ona pracovala s nima jako chvílemi jako partner. A tady ta učitelka udělala jeden takový zajímavý objev, potvrdila to, co se říká, v čem já jsem moc nevěřila, nevěřila jsem tomu pozornost. Vy víte, že teď jsou v těch právě v té makroperspektivě, v těch dokumentech, takové ty plány nebo ty body o bezpečném internetu pro děti a co na internetu kouká, tak ona právě se dostane v rámci, myslím, že etické výchovy nějakého předmětu, to teda není podstatné, k sociálním sítím. A oni si měli něco nachystat a ona si dala tu práci, že si našla ty svoje žáky v některých těch sítí, protože to bylo na sítí. A ona našla, že v té sedmé nebo osmé třídě, najednou tam byly některé ty žáčky, kompletní profil, ještě zajímavé celkem fotografie, další počestnosti. A teď ona, když se pustili do těch otázek tady těch médií, nebo na ní to ukázalo. A reakce byla úplně překvapená, protože oni vůbec netušili, že by si to mohl někdo jiný najít než ten deváťák, který to bylo většinou. Takže to bylo možná zajímavé téma, to my jsme dál nesledovali, ale to, jak opravdu ty otázky jsou fakt podstatné, že i v 7. a 8. třídě oni najednou byli tak, že by se nás můžou podělat někdo. A to díky tomu, že ona byla stejné vlně a používala, pracovala s nima technologie tak podobně jako odměňující učitel Pavel. Ten byl zajímavý, protože jako typ, on nevyužíval ani tak technologii didakticky, jako to, že to byla motivace, to sloužila pro práci hodně. Takže když je chtěl namotivovat, tak řekl, dobře, až splníte tady ten úkol, tak si můžete i načet. Nebo vyřídit e-mail. A ono to fungovalo a zatím prostě byl důraz jeho na to, když jsme se s ním bavili, říkal, když jsem měli dětská, já se cítím v té škole dobře a toto k tomu patří. To byla jeho představa. Ještě se tak jako těm odměňování vrátíme z jiných škol. A toto byl vrchol takový, radím. Co jsme se nezbláznili, používal technologie právě tím, že nepoužívá. To byl učitel informatiky, já ho nepotřeboval, ale si jdu. Nezbláznil jsem se, on taky ne. Když jsme se s ním bavili a pak jsme viděli ty hodiny, tak on doopravdy pracoval tak, že on říkal. Pro mě je podstatný ve výuce vymyslet, zauzlit ten příběh nebo to téma informatice, zvládání nějakého softwaru nebo něčeho takového, aby je to bavilo, aby oni nějak museli postupovat a ty technologie už tomu jenom přiřadím, ale jak to vymyslet, to je pro mě to podstatné. A tady ten člověk, který učil informatiky, neměl svůj počítač, si učoval, ty hodiny byly z hlediska moderního konstruktivistického podílu výuky, to bylo takřka ono. Rovnými nějakými výhradami. Ten člověk opravdu, to bylo charisma. To byly hodiny, to byly velmi zajímavé hodiny, řekli byste informatik, můžu a jak to může dělat. Další takové téma, které asi vás napadne. Když ty technologie, tady je takový boom, jaké jsou vlastně motivy k tomu, aby je používali ti učitelé? Proč? A my jsme díky tady tomu
jak jsem vám říkal o těch metodách naší výzkumy, odhalili dva takové způsoby a nazvali jsme tlak a tah. Tlak, to je vnější nějaký požadavek, jemu se ty učitelé nějak musí přizpůsobit. A je to vedení školy nebo technické děti, ještě se k tomu vrátím. A ten tah, tam jsme objevili, že podstatné bylo to, že ty technologie jsou k dispozici pro mnohé učitele, tak když je tady mám, teď je tam ta interaktivní tabule, jsme připojení, tak já to vyzkouším, co to umí, jak mě to pomůže. A nebo tam je člověk v té škole, nebo byl, který byl o úroveň hodně výš, používá něco a ten je přitahoval tomu, proč je používají. Taková situace, ty jsi tam na té tabuli něco dělal, jak to děláš, proč to, jo, to se mi líbí. Můžeš mě půjčit tu přípravu, já bych si to předělal a tímto způsobem to funguje. Takže dva takové způsoby, tlak a tak. A ten tlak, teď ještě můžeme jít dál v těch datech. Když jsme to rozebrali, tak ti učitelé v našem vzoru nemají problém s tím, když vedení školy řekne, musíte používat, koupili jsme technologie, mělo by se to stát součástí, rodiče to chtějí, tomu se podřídí. Na to jsou zvyklí i z jiných situací. Ale ten žákovský tlak, možná znáte termín Net Generation nebo Google Generation, tam už je to komplikovanější a tam někteří opravdu byli značně nervózní, protože oni říkali takovým jinými slovy, oni už ty děcka z toho internetu a z té televize jsou tak jako chytří, takový předmět, co máme na výhodu. Najednou se dostáváme do té situace změna roli, role učitele a díky tomu, že oni dobře vnímají, že ti žáci jako, neřeby jim to říkali, použili, ale tlačí na to, znají věci a může to být vnímáno jako tlak na to používat. Není to nic o tom, že je to špatně nebo dobře, ale tento tlak jsme my identifikovali v těch datech. Ten tah. Ten je zajímavý, ale to asi ten nám vyšší a pochopitelnější. Ten tahoun přitahuje, inspiruje a můžu říct, že když o tom budeme přemýšlet třeba pro do budoucna, tak ti, kteří plánují další vzdělávání pedagogických pracovníků nebo ty strategie, jak implementovat ICT do škol, třeba ty teďka už modernější technologie, že školy jsou poměrně vybaveny dobře, plus minus, samozřejmě, tak přes takového nějakého agenta nebo toho člověka, který bude ten tahoun, by ta implementace do těch škol mohla jít poměrně velmi dobře efektivní v některých školách. Zase vzpomeňte si na tu kulturu, nemusí tam být takový člověk. A technologie samotné, to už jsem říkal, to se ukázalo jako dobrý tahový element, a když to tady je, tak představu necháme, že jsou školy, které nakoupí, technologie nechají je, tam jako si s tím někdo co dělá, kdo chce, co chce. To byl to celkem drahý špás, který to bude zvlášť před pár lety ještě byly. No, abyste věděli, já vás nechci zahrnovat čísly a daty, to je asi jediná tabulka. Takhle to vypadá, když jsme se podívali do těch dat z toho dotazníku. Ti respondenti mohli volit více možností, protože některé situace někteří můžou vnímat jako tak, jako tla. Ale převážně byla vnímána jako tahová, čili buď ten nějaký ten tahu nebo ta přítomnost technologií. Ale všimněte si, že je tam ještě 26%, či to je procento poměrně velké, člověk, kteří ignorují obojí, nepracují s technologií. Ještě chci říct, ten vzorek je to, posílali jsme 600, zhruba 600 dotazníků, vrátilo se jich nějakých 400, měli jsme nějak 78% návratnost, což je obrovský číslo, ale díky tomu, že jsme s každou tu školou komunikovali, což jsme ten čas, to bylo hrozný, ale vyplatilo se. Tady ta ignorance tahový tlaku. Teď jak na to nahlížet? Samozřejmě mohli vzorit, tak to jsou nějací zpátečníci. Nemusí to být vůbec pravda. Viděli jsme učitele díky tomu, že jsme přesvědčili té spolupráci, takže třeba paní učitelka jedna hraje divadlo na základní škole. Technologie používá, že má e-mail a že má mobil, to je všechno. Myslím si tady, proč?
tak ona říkala, no já chci tady v té přetechnizované době, aby oni uměli mluvit, aby se uměli vyjádřit, aby uměli komunikovat mezi sebou, aby četli, aby jsme si četli, aby jsme uměli si brát něco z textu, to můžou technologie v jiných předmětech. Já prostě sázím tady na toho. A ty hodiny jsme viděli a byly fantastické a děcka to bavilo. Takže můžeme na to nazírat různě vysvětlovací a je potřeba do toho proniknout poměrně hluboko. Ale teď můžeme uvažovat dál, co to znamená, že ten tlak je až třeba na druhém místě a nevnímají hodně učitelé tak výrazně. Některé zdroje reprezentativní říkají, ten ředitel, ten tlak, ten má rozhodující úlohu. No, tady ta citace, ten tak měl za 10 000. No, ten National Handbook of Information Technology, Primary Secondary Education. Dvoudílná, výborná věc. Tak když teďka vezmete tady tento pohled, tak co to může znamenat? Jednak, že v tom našem vzorku ti inovátoři, ti kolegové, kteří jak tomu přitáhnou, jsou vnímáni jako ti, kteří mají tu sílu. Na druhou stranu, co to znamená, že to vedení, které rozhoduje o financích, rozhoduje o té vizi, o to, kam ta škola by směřovat, jako je vnímáno v pozadí. Můžeme to vysvětlit několika prvky nebo přístupy. Buď ta činnost vedení je skrytá pro učitele, že oni nakoupí ty technologie nebo tu vizi mají, ale děti jasně nedeklarují, nebo není zřetelná pro ty učitele. Pak je tady ta horší verze, ta vedení tu svoji roli nezvládá, což taky může se stát, anebo vedení má jiné priority. Pak ale bychom se mohli dál ptát, jaké jsou ty priority a kde začleňování technologií může být v roli nebo v prioritách toho ředitele. To už jsou interpretace a námity třeba pro další výzkum. Tak, předposlední téma z toho výzkumu. To je to, kde se ukazuje síla toho kvalitativního výzkumu a naše poskládání toho týmu. Jak jsem vám říkal, že kolegyně se věnuje trošku jiným tématu. Protože toto jsme vůbec neočekávali, že jsme samozřejmě byli zaměřeni na to, jaká je ta didaktická funkce, jak se učí, nebo jak se připravují učitelé. To jsme očekávali, že tam bude. Nevěděli jsme, jak to bude. Jak využívají. To byla ta naše hlavní otázka. A najednou, když jsme se dívali na to video, když jsme analyzovali ty rozhovory, tak najednou se nám začalo vynořovat z těch dat tady tohle téma, že to není jenom o využití didaktického, ale že v té třídě se najednou začíná něco dít, mimo té výuky ještě, že ty technologie vstupují ještě do jiných procesů. A to jsou právě to jsme nazvali ICT a moc před tabulí. Já trošku zrychlím, ale přesto. V české literatuře odborné, která se týká komunikace ve školní třídě a vůbec výuky učitele, slovo nebo termín pojem moc nenajde. V Česku ta moc jako taková má z historických zkušeností našich takový trošku podivné významy, i když to aplikujeme tady do té roviny učitelské. Nicméně v zahraniční literatuře je to běžná součást učebnic pro učitele, protože učitel s mocí pracuje. Teď se musíme my trošku odstřihnout od té moci politické a před rokem 1989. Ale jak tady vidíte ty citace, tak to je nedílnou součástí, ať se na to díváme z tradičního, z moderního paradigmatu, tak pokud někoho chcete učit, vzdělávat, tak nějakou formu té moci do těch vztahů ta moc se dostává. A najednou do toho vstupují ta moc i do té oblasti ICT. Jenom pro takový přehled je takových pět bází nebo základů pro takový byly identifikovány pět mocí, připsaná, výkonná, obměňovací, expertní a vztahová. Ta obměňovací tady není popsaná, to je celkem nabílení. Učitel disponuje něčím, že může odměnit žáka, může ho tím motivovat. A taky s tím pracují, vidíte, jak ti naši učitelé.
připsaná, je to sledek pozice, on reprezentuje nějakou instituci, nakonec je ze zákona, má nějaké vzdělání a tak dále. A teď jak to funguje s těmi technologiemi? Nedočteme se o tom takřka nikde. Přitom v literatuře, která se zabývá médií v současné společnosti a jejich roli a moci a nevím dalším, tak říkají, dokáží ty média proměňovat sociální styl. To se ukazuje, že i v té třídě, v tom mikroprostředí. Tady Majerovic podstatou moci a autority je kontrola informací. V svém věku v internetu, Second Life a něčeho dalšího. Tady se nám ta situace mění a promítá se to i do školy, do třídy. Já vám teď tady ukážu aspoň některé problematické v uvozovkách prvky související s tou mocí. A jestli si vzpomenete, tak ono to totiž souvisí s tím, co jsem říkal, jak byli ti naši čtyři hrdinové. Souvisí to i s tou motivací, protože ta těch dat kvalitativních i se můžete ptát z různých úhlů a oni vám na mnohé otázky dají odpověď. Takže tady u té expertní moci se ukázal problém, že najednou ta škola, a to možná znáte z jiných pohledů, z jiné literatury, najednou někteří říkají, jak v extrémní poloze, na co teda ta škola je, když se můžeme učit z internetu, můžeme se učit z sérieček a já nevím, z čeho dalšího. A opravdu se tady toto ukazuje, to ohrožení té moci, ale na druhou stranu ty technologie naopak mohou té škole v tomhle pomoct. Získat, pokud ji budou dobře využívat, naopak posílit autoritu svého vědění, protože pořád si myslím, že nikdo nenalezl lepší instituci, která by byla schopna zorganizovat vzdělávání učení než je škola. Možná se můžeme o tom bavit. Na konci jsou i jiné pohledy, ale tady v tomhle to mohlo tím způsobem fungovat. Ta výkonná moc, tady se najednou začalo ukazovat, že ten učitel, představte si to jako dvě slunce, té tří. Jedno je ten učitel, který tam vyzařuje nějaký předává vědomosti, je v kontaktu s těmi žáky, a najednou je tam to druhé slunce, technologie. Teď oni se najednou začínají ta pozornost dělit. A ti žáci jsou možná přitahováni k tomu slunci technologickému, protože je zajímavější, možná interaktivnější, barevnější, rychlejší, víc toho ví. A teď ti učitelé na to reagují různým způsobem. Jestli je mají nějak přezářit, nebo je zlikvidovat úplně, aby najednou nebyl zbytečný, jak s tím zacházet. A tady tahle tenze, nebo ta nervozita z tohoto jevu se ukazuje u těch učitelů, nebo pozorovali jsme ji, kteří byli velmi technologicky zdatní. Uměli s technologiemi pracovat velmi dobře. Byla to fakt taková hodina, jako třeba já si říkám, tak tadyhle by mohla vypadat hodina budoucnosti, ale když jsme se s nimi bavili, tak říkali, mám připravený projekt, ale já nevím, jak to vlastně dopadne, to už je nervózní. Že to je věc, kterou zkouším a nevím. Jo, takže bývá to někdy takový experiment, což vůbec nevadí, když má to otevřený konec, nevím o to, jak potom on to zvládne, jak to vyhodnotí. Ale přece jenom ti učitelé jsou z toho nervózní. Ukážu vám některé strategie, které jsme viděli, jak oni s tím pracují s tou mocí. Jsou celkem zajímavé věci, aspoň teda se domnívám. Strategie motivační. Už jsme o té motivaci tady mluvili. A teď se dostáváme do situace, kdy to, co oni dělají reálně v té třídě, učitelé, používají jako motivaci. Dobře, je to jedno z použití 90% podle jednoho výzkumu, až 90% evropských učitelů řeklo, že ICT vnímá jako prostředek motivaci, aby mohlo nastat to učení, aby přitáhli děti k učení. Další, co jsme zjistili, myslím, že učitelé ani moc neslibují od toho nějakou efektivitu didaktickou, ale spíš to, že doopravdy to bude nějaká motivace. A nebo ten bod 3,
aby naranžovali nějakou situaci, aby vůbec děti přiměli k tomu, aby se začali nějakým způsobem učit. Aby se povolili té jeho vůli, té jeho moci, aby začali něco dělat. A pak jedna věc, která je zajímavá, jsme zjistili přítomnost nějakých technologií, povětšinou to byla interaktivní tabulára, já nemůžu říct procentuálně, protože to jsme nesledovali, pacifikuje problémové třídy. Je to využíváno někdy jako nástroj k tomu, když je nějaká problémová třída, když se použije, když se zavede do počítačů, čemu když bych řekl příklad, tak ta hodina jak čtaš probíhá. Toto je věc, která na Evropském fóru celkem zabrala, to jsme řešili celkem dlouhou dobu, takzvaný bombónek. To je jádro té motivační strategie, který používají všichni. Ten v těch 14, dokonce to použili jako bombónek, je to kód in vivo, takzvaně to použili přímo oni, to jsme nevymysleli, ale my jsme ho použili. Všichni ho nějakým způsobem používají a úspěšně, a méně úspěšně. Je to například volný čas po splnění nějakého výukového cíle na nějaké úlohy, tak můžete třeba vyřídit e-mail. Jeden příklad takového bombónku. Takže když se na to podíváte, pohledem předpokladu, že by technologie měly být tím, co zefektivní výuku, tak tady jsme trošku někde jinde. To jde mimo to didaktické využití a spíš je to nějaká odměna. A to se můžeme ptát, tak je to drahá odměna, jak to je? Strategie regulační, ta byla... A tady se dostávám do bodu, kdy, když tohle někde říkám, tak ti lidé, kteří jsou optimisté, tak už mi přestávají mít rádi, ale já vám jenom říkám, jak jsme to identifikovali, vy uvidíte, znovu získání té expertní moci. My jsme tam našli, že tam jsou takové dvě řečiště, které tak tečou proti sobě. Učitelé využívají technologie k tomu, aby posílili svoje vědomosti, svůj status učitele, aby se dál vzdělávali. Dobře, no, aktuální informace, aby byly in. Na druhou stranu tím, že použijí ten bombónek, nebo že použijí jako nějaký odpočinek těmi technologický lidskou výplň té hodiny, tak jakoby se ukazuje, že oni zbrzdí ten tok těch dovedností, vědomostí nebo nějakých věcí nových těm žákům. Zároveň pro žák. Tady se to jakoby brzdí, což je, když se na to opět můžeme brát inovačním diskurzem, tak ti lidé, kteří to prosazují, tak říkám, tak takhle ne. Nicméně ta realita ve škole je taková, že je to používáno, a to se můžeme bavit, jestli to třeba k ničemu nepřispívá sekundárně se k té výukové kvalitě. Ještě v závěru se k tomu dostane. Strategie externalizační, to možná znáte. To je případ, kdy ti učitelé jsou počítačové učebně a mají třeba nějaký testovací software nebo nějakou hru, kde když něco splníte, tak se ukáže nějaký obrázek. Teď mluvím pořád o primárním a sekundárním vzdělávání. A on chodí a jenom dohlíží, jak ty děti pracují a třeba nechává to testování nebo to závěrečný order, jestli to splnili, tak nechává na té technologii a spíš chodí. A říká, zkus odpovědět, třeba ti to pomůže. Takže on přehraje jako to špatné, nebo to co, ne špatné, ale to co testování, nebo to co je nepříjemné, přehraje na ty technologie a spíš posílí ty vztahy s tou třídou, protože spolupracuje jako proti těm technologiím. Já to záměrně takhle trošku vyhrocuji, ale do role nepřítele, ale je to samozřejmě možná strategie, možná práce s technologií. No a tady máme nového experta, jak jsme ho pojmenovali. Už jsem ho tady trošku naznačil. Viděli jsme učitele, který opravdu disponuje tou expertní moci nejenom v tom oboru svém, ale i s technologií. Ten měl přehled, byl to fyzik, bez problému pracoval. On zadal třeba třídě nějaký projekt a on s ním pracoval a chvilku je kontroloval. Pak třeba bylo zajímavé, jak on zareagoval,
Oni měli připravit nějaký reklamní leták a měli to přesně rozdělené a potřebovali najít vlajky nějakých států. Já samozřejmě ho nevěděl všechny, a tak chodil a ti dál říkali, ale my neznáme tu vlajku, jak to, kdo to může? Tak on sedl v počítači, během chvilky našel, tak tady máte, když si tam použijte ten odkaz. Jo, a použil tu technologii, kdy potřebovali, měli pod kontrolou, pracoval si a pracoval se dál. Žádný, ježiš, co budu dělat. Všechno pod kontrolou, stahy, bez problém. To byl ten učitel, který měl nachystaný ten projekt a říkal, neví, jak to dopadne. Takže tady tenhle byl trošku z toho nervózní. Pořád s tou mocí pracoval, takže pracoval de facto konstruktivisticky, ale pořád to řídil velmi nenápadně. On používal technologie fakt tak, aby mu ulehčili práci. A tam se krásně ukázalo, že pokud to má dobře naplánované ten člověk a ví, jaké ty technologie použít. On má třeba dost času na to, že tam se někdo zasekl a nevěděl co, tak nechali počítače stanovat a začal vysokovat problém třeba od jeho kořene, protože technologie mu dost práce ušetří. To bylo zajímavé tady tu hodinu strojovat. Co z toho plyne tady z tohoto, že opravdu je potřeba, jsem zase u těch rovin v té mikrorovině, se taky dívat na to, jestli ty technologie vedle toho didaktického využití neovlivňují nějaké jiné aktivity nebo prvky ve vyučování. A jak? A musíme se na to dívat a mít to na pozoru se třeba v dalším vzdělávání pedagogických pracovníků nebo nějakých těch projektů závání ICT, nejenom didaktická rovina, může hrát roli i něco jinakší, jak ukazuje ten náš výzkum. Tak, a teď se dostáváme k tomu finále, už taky na čase, mezi vzdělávacími paradigmaty. Vy asi znáte, my nazýváme tradiční paradigma, které je založené na obecné teorii systému kybernetice behaviorism nebo neo-behaviorism, 60. léta, stimul, reakce, učitel centrální osobou, instruktivní výuka. To je učivo rozdělené do malých kroků, je tam okamžitá zpětná vazba, je to jeden z přístupů, který vysvětluje, jak se lidé učí. A podle toho taky je připravovaná výuka. Ale je tady ještě, někdy se říká reakce tady na to paradigma nebo na ten přístup, konstruktivismus, který jistě znáte, který naopak to tradiční se moc neorientuje na to, co se děje uvnitř toho žáka, s čím jde do výuky, jaký má znalosti před tím, než se začne něco učit, ty prekoncepty. Na to reaguje právě ten konstruktivismus, který si všímá tady tohoto, s čím, s jakou zkušeností, s jakou vědomostí jde ten žák do výuky, a taky, že učení, když je individuální, tak pořád je to o nějakých sociálních kontaktech, kdy se může mluvit o věcech, nějaký dialog a přichází se k novým řešením. Když my se podíváme na naše výsledky, a teď jsme u toho, co bylo hlavním cílem, podívat se, jaké jsou funkce těch technologií ve vzdělávání, tak my jsme našli, to je naše typologie, to není žádná vytvořená, to jsme induktivně pracovali z těch dat a z toho, co jsme viděli, jsme analyzovali z těch nahrávek, tak jako nosič. To je klasicky, jako abych řekl příklad velmi stručně, interaktivní tabule, nebo toto, co dělám já, tak je výklad ICT jako nosič obsahu a já vám dotkávám, přehrávám nebo dovysvětluji některé věci. Jako extenze oko schopnosti, to jsme si vypůjčili právě z mediálních studií. To jsou věci, kdy jsou technologie používány, aby rozšířily naše schopnosti jako oko, čili třeba mikroskop propojený s dataprojektorem, a teď se tam modeluje nebo ukazuje se list a na tom se dělají, ukazuje se struktura listu a něco dalšího. Jako pracovní nástroj, to je ta učitelka, jak si vzpomínáte, co tvoří pomocí technologií nějaké produkty, na tom se ty děti leda co mohou naučit. A jestli ty jako testovací nástroj, to je jeden z nejstarších použití už od 60. let, výukové stroje, testování, zjišťování znalostí, to je v kořenech začínování ICT do vzdělávání. A ICT jako kulisa do hledek, a to jsou ty bombonky a takové ty doplňování a tak dále. Teď si asi řeknete, no jo, tady mluví o didaktickém užití a tak by se úplně říkala, že se s tím těžko asi nebude asi o didaktice. My opravdu jsme tady s tím bojovali, začali jsme to do toho, protože se to odehrává v rámci hodiny, ale vůbec nejsme přesvědčeni o tom, že by to bylo
jako využití ke vzdělávání, k učení, k vyučování. A když se na to podíváme tím pohledem toho tradičního a toho moderního paradigmatu, tak vidíte, že spíš ti učitelé, to, co jsme identifikovali středat, spíš ten by využívali v tom tradičním slova smyslu a do toho moderního krásná ukázka je ta tvorba. Kulisa úplně opravdu věc, která ale je velmi často používána. Na druhou stranu, jak vyšlo z té kvantitativní fáze. Tak, závěrem. Opravdu ti učitelé tendovali používat tradičním způsobem, a já tady chci zdůraznit, to neznamená špatný. V žádném případě. Ještě to dovysvětlím. A hned tady ten další bod. To automatizací některých těch rutinních činností. Najednou se jim jakoby uvolňovala zase prostor pro to, aby s těmi žáky pracovali třeba konstruktivisticky, aby jim začalo drhali ten příběh, aby s nimi pracovali individuálně. No, tak ta technologie se nám dostávají do role pomocníka. Když se podíváte na některou literaturu ze 60. 70. let tady českou, tak tam tady ty principy jsou, se nějak zapomněly a tam se řešili v 70. letech, se řešilo, co může stroj převzít od člověka ve výuce a co ne. No, tak tady máme jednu ukázku. Ta tradiční výuka s podporou Ausity i v té moci zůstává, ale proč ne? Další obrážka. Ta nepřipravenost učitelů účinně využívat didaktickou techniku není chyba učitelů. Nebo ne ve 100%, protože tam opravdu, když se na to podíváte komplexně, tak tam hraje spoustu faktorů roli. Jsou někdy zavalení, někteří říkají, a co si máme vybrat? To je tamto školení, tamto školení, tamto školení, tohle je v tom totální chaosu. Ale popisujeme tam, abych nebyl tak negativistický, tak opravdu jsme viděli, není to, je to teda, já to říkám sen, konstruktivistická výuka, ale viděli jsme takovou, funguje to, ale je to velmi náročné i na přípravu, ale existuje to v realitě naší školy. Tohle je to, co jsem říkal na začátku, je to znovu zdůrazní. Leitmotivem té naší knihy je to, že se naučíme ovládat počítač, vyhledat, neznamená, že umíme učit pomocí technologií. A na to reagují tady ti dva autoři, možná to znáte, tady ten koncept, kteří říkají, nestačí znát, a v dnešní době už nevystačíme s tím, že budeme znát dobře svůj aprobační obor, budeme znát pedagogiku, didaktiku. V současné době musí být nedílnou součástí přípravy učitelů i to, jak pracovat s technologiemi, jak technologie mohou nést obsah nebo nemůžou. Stinné stránky, pozitivní stránky, obsah, i metody výuky, sloučit to dohromady. Ne tak, jak se to učí třeba někdy ještě teď, že se učitelé učí obor, historii, a pak se naučí s počítačem. Tak to nefunguje asi. A teď ty nereálná očekávání. Já vám tady chtěl doporučit jednoho autora, který je to můj oblíbenec, přiznávám, Rick Hubin. A ta jedna z knih, který je to historik, on není jako počítačník, ale zabývá se historií, jak to říct, reform ve Spojených státech. A ten tady o těch technologiích říká, pozor, školy nejsou firmy. To, co funguje třeba ve vzdělávání v bankách, je to vzdělání třeba zaměřené, nebo v nějaké firmě, dělali jsme taky výzkum a opravdu to tak je, škola je trošku jiný živý mechanismus nebo instituce, organizace, pospolitost. Vám se potřebujete naučit nějaké třeba bezpečnosti, co to tady není, ale škola je trošku nic jiného. Nemůžeme odvozovat od toho, že to funguje v business sféře, že to bude ve škole fungovat. Pak jsou ta nereálná očekávání. To je další věc. A poslední asi taková důležitá myšlenka je, že vždycky asi by se mělo zvažovat souhledu s cíly výuky, s tím, co koho máte před sebou, za studenty, za žáky, co je chcete naučit a k tomu volit prostředky. A neměli byste se nechat zmást tím, že někdo bude říkat, ale vy byste měli učit jenom konstruktivisticky, jenom tím moderním způsobem. Ta flexibilita a přemýšlení o tom, že to jsou to tradiční, jak to nazýváme paradigma, a to moderní,
způsob přistupit do pár učení. A ani jeden není špatný a jeden jenom dobrý. Tak to je taková základní věc, že opravdu přemýšlet některé věci se opravdu naučí dobře jedině tím tradičním, protože někteří nechtějí moc slyšet, ale myslete na to, když budete si definovat nějaké cíle vzdělávání, nakonec na tom tradičním jsou budovány některé knihy a i e-learningové kurzy. Tady ta knížka, ten Lynch Rector, je postavená na některých principech toho tradičního paradigmatu. Je to knížka, která je poměrně zajímavá. Tak, o tom výzkumu se můžete dozvědět tady v té knize. Hezky ukazuji studentům. A jenom jedna otázka pro vás, pro zamýšlení. Co udělá se školou, když se vracíte v základní škole, takové technologie, jako jsou Google nebo Wiki nebo sociální sítě, to třeba v době našeho výzkumu moc učitel nevyužilo a ani nebylo ochotno a jsou tomu značně vytěžší. To jsou 3 nebo 4 roky, kdy Facebook tady byl začal. To jsem se pokusil naznačit tady v té knize, co by to tak mohlo.